Lhotlanští Vastajové kdysi žili na prastarých, mystických hranicích hlubokých ajonských lesů, na východním ostrově Kvaelin. Bylo to místo, kde tamní obyvatelé dýchali magii jako vzduch a kde měl čas pramalý význam. Pro tyto hybridní bytosti byly země smrtelníků nehostinnou pouští, v podstatě zbavenou veškeré magie, a v průběhu staletí se tato poušť rozrůstala a blížila se k vastajskému území. Rakan se narodil do kmene v úpadku, ale přesto nikdy nestrácel naději. Se svými bratry Rakan sledoval, jak se lidské osady nadále rozšiřují a jak přehrazují tok ajonské divoké, chaotické magie kvůli vlastnímu bezpečí. Spousta kmenů poslala své vyslance, aby s nimi vyjednávali a zajistili úmluvy na ochranu mystické energie, kterou Vastajové potřebovali, aby mohli vzkvétat. Tyto sliby se však pořád dokola porušovaly. Většina Vastajů byla rozčarovaná a začala se čím dál víc izolovat, zatímco se upínali ke svému zbývajícímu území. Ale mladý Rakan hlásal jinou cestu. Tento bojový tanečník věřil, že smrtelníky lze přemluvit, aby divoké magii nechali svobodu, pokud by dokázali ocenit její krásu. A chvástal se tím, že právě on bude ten, kdo jim ji ukáže. Proto byl označen jako Mutakl. Ostatní mu nevěřili, jakožto sympatizantovi s lidmi a kolaborantovi. Rakan z kmene Lotlan odešel, odhodlán šířit píseň jeho lidu po celé Ajonii. Byl to zábavný tulák, vítaný hudebník v každé krčmě či vesnickém karnevalu. Ale postupem času si uvědomil, že nic víc pro smrtelníky neznamená. Nehledě na to, kolik tanců a písní předvedl a jak dokázal uchvátit davy, akorát se staral o zábavu opilým hýřilům. Rakan začal být neklidný a přišlo mu, že ztratil účel. Jako dítě z kmene Lotlan Zája ráda poslouchala svého otce, jak zpívá lidové žalmy o prastarých vastajských hrdinech. Tyto chytlavé melodie ji přenášely do dávno zapomenuté doby, kdy magie na ostrově Kvaelin volně tančila a nabíjela Lotlany nesmírnou silou. Ale s každou novou generací se lidé dostávali čím dál blíž k vastajskému prapůvodnímu kmenovému území a narušovali jejich ryzí esenci. Kmenů začalo ubývat a ztráceli životní sílu, neboť byly postupně odříznuty od ducha prvních zemí a tak byly nuceny vyjednávat se svými smrtelnými soupeři. Zája pořád dokola frustrovaně sledovala, jak vyslanci ze jejího kmene uzavírali se smrtelníky úmluvy, jen aby byly v zápětí porušeny. Nejznepokojivější na tom bylo to, že lidé objevili tajemství mohutných staveb, známých jako Quinlony, a používali je k potlačování ajonské přírodní magie, aby chránili své rozrůstající se osady. Přestože Zája a další jí podobní nabádali svůj lid, aby se bránili, Lotlané se místo toho stáhli. Stranili se světa smrtelníků a upínali se k tomu málu, co jim zbývalo. Jenže tohle je zachránit nedokázalo a tak byli nakonec ze svých domovů vyhnáni. Z Lotlanů se stali nomádi bez kořenů a Zája se stala bojovníkem za svobodu. A nebyla sama. Vastajští rebelové sílili po celé Ajonii a chtěli se mstít smrtelníkům. Čas na vyjednávání už minul. Zája byla odhodlaná používat své smrtící pírka k boji za osvobození divoké magie země. Dostávala se do těch nejstřeženějších pevností a zase z nich, načež ve svých šlépějích zanechávala hromady mrtvol a tak si vysloužila přízvisko Fialkový krkavec. Jejímu odhodlání se nedokázalo nic vyrovnat. Soustředila se pouze na další úkol a další krok, který by jejímu druhu zajistil svobodu. Přestože měla rebelské spojence ráda, většinou pracovala sama, neboť věřila, že svůj úkol splní líp než kdokoliv jiný. Pak však potkala dalšího Vastaje, který její život navždy změnil. Když během pátrání po ukradeném artefaktu přišla do odlehlého horského městečka Vlonko, upoutal jí pohled na hýkající dav lidí. Na scéně před nimi stál naparující se okázalý bavič, který svému uchvácenému obecenstvu zpíval staré vastajské písně. Když své představení zakončil ohromující řadou laciných triků, dav propukl v jásot a provolával jeho jméno. Divadelně se uklonil a Zája si řekla, že je to jen nějaký kašpar. Sice to byl také Lotlan, ale tenhle Rakan nepůsobil, že je něco víc než jen bláhový Mutakl.
Zaya se ho rozhodla ignorovat a dokončila svou misi. Nemohla však popřít, že měla práci podstatně jednodušší díky tomu, že Rakan rozptyloval pozornost místních. Přestože se do Rakana v minulosti zamiloval bezpočet lidských i vastajských žen, zdálo se, že tato fialová křepelka je vůči jeho kouzlu zcela imunní. Avšak nebyla vůči němu úplně lhostejná. Vrtalo mu hlavou, jak to, že ho viděla, a přesto se nerozhodla za ním jít. Než stihla Zaya prchnout do divočiny, Rakan jí začal nadbíhat. Po několika nezdařených pokusech ohromit jí lichotkami se neomalený Vastaja zeptal na novinky o kmeni Lotlan. Když mu řekla, že Lotlan ztratil poslední ze svých území, jeho peří potemnělo a hloubka jeho zuřivosti ji překvapila. Možná, že na Rakanovi bylo víc, než si myslela. Ujistila ho, že mají stále ještě naději. Byla součástí něčeho většího, jakési rebelie, která chtěla Vastajům vrátit to, o co přišli. Nejen Lotlanu, ale všem kmenům. Když mu řekla o své pravé misi, prosili, aby se k ní mohl přidat. Zaya v jeho schopnosti rozptylovat pozornost, když už nic jiného, spatřila potenciál a tak souhlasila. A jak Zaya brzy zjistila, Rakanovi tance byly stejně působivé v boji jako na jevišti. Prohlašoval se za nejlepšího bojového tanečníka v dějinách Lotlanu a tento titul mu nikdo nedokázal upřít. Jeho velkolepé vstupy a dechberoucí akrobacie rozptylovali a udivovali nepřátele, načež je Zaya přemohla svými jako břitva ostrými brky. V každé nebezpečné situaci bojovali v dokonalé harmonii. Tento styl boje skoro by nahrazoval jeho otravnou neschopnost zapamatovat si Zájiny pečlivě připravené plány. Rakan Záje pomáhal i jinými způsoby. Zatímco ona byla přímočará a drsná, on byl bystrý a charismatický a dokázal používat šarm a přesvědčování tam, kde by se ona uchýlila k násilí. Jeho důvěryhodnost a úžasná schopnost číst emoce ostatních na ně udělali opravdový dojem. Občas zpochybňovala Rakanův soucit se smrtelníky, ale nikdy nepochybovala o jeho oddanosti vůči boji rebelů. Tito dva Vastajové byli tak odlišní a přesto dokázali udělat skvělé skutky, neboť silné stránky jednoho doplňovaly slabiny toho druhého. Rakan si Záhy nedokázal představit život bez Záji a bylo jasné, že ona vůči němu cítí to samé. A přestože si to zpočátku odmítala přiznat, svět už najednou nevypadal tak rozvráceně a osamoceně. Začali být nerozluční a zapřísáhli si věrnost uprostřed jedné hlučné hospodské rvačky. Během následujících let se z těch dvou stali silní šampioni Vastajů a pověsti o jejich skutcích se šíří. Kvůli noxijské invazi jsou Ajoňané nepopiratelně agresivnější a nebezpečnější. Zejména lidé z Navory a nenáviděného stínového řádu. Společně se Rakanovi a Záje podařilo zničit Quinlon, díky kterému Zed a jeho stínový řád čerpal magii pro výrobu zbraní v kašurujské zbrojnici pro válku s Noxem. Zaya a Rakan však díky tomuto konfliktu mohli na svou stranu shromáždit bezpočet dalších Vastajů a jejich sen o rebélii začíná nést ovoce. Společně budou bojovat, aby první země vrátili Vastajům.
Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.